Uzavretý kruh, zdravé oči, dobrý sluch. Silné ruky, nohy a do nosa prúdi vzduch. Som dobrý druh, srdcom dobrodruh. Jednou ranou 7 much a nekonečnú možnosti a sloboda si vybrať. Všetci v jednej hre a nelen jeden musí vyhrať. Ale nemôže sa bráť, takže potrebuješ lásku. Ostatné sú veci, vôbec nemusíš sa priznať. Výzva je ísť, zakúsiť a prežiť. A zvoniť si kým si, podľa toho kým chceš nebyť. Hele, pane, pojď sem. Jako, hlavně na tu dej ho, a mě to bude taky, ať je jako říká. Pak to nepíšem ty. A ještě jenom mě budeš do těch tukanů, tím bičíkem, tak ti uvidíš. Jak si na nich zakládám. Až to mají vážnou debatu. Čáry máry probíhají. Kapy. Nešla do kapy, jo? Ne. To je nepodmíně. Vidíte, Mariana? Ježiš, aby to zůstalo Ahoj. Ahoj. Hej. Oh. Ah! Jsi v pohodě, rozbij stůl, ale tukáň. Vladí.